Česká soda uvádí seriál Krutá kamera. Díl první Pepíček. Kde je to dítě? Kde je to dítě? No moje dítě. No já jsem tady měla dítě ještě před chvilkou. No Ježišmarja! Když mi to ohřá? Kde jsi ho neviděl, to dítě? Vy tady bylo! Vy jste mi ho sebrali! Vy jste mi ho... Nevím, dítě mě prej ukradli tady, paní říkala. Proč? Pepíček by tady ještě byl před chvilkou! Kde je problém? Vy jste ho neviděl! Nic neviděl. Vy jste viděli něco, nějaký dítě? Dítě jsme neviděli, to bychom řekli, přece nejsme žádný svině. A kdo říká, že jste svině? No, ale tak to bychom řekli přece. Co? Neviděli jste ho? Já jsem dítě neviděl, ale... Já taky ne. Já jsem viděl nějakýho chlapa, měl takový pytel černý, a myslím, že tam má sběr. Kam šel? Tam to hodil do vody. Ježiši Kriste! Co jde? Tady není! Tak jsi tam hodila, tam ti nejde. Helejte! Tady je chlapci, když tak, nechcete! Hele, tamhle mají kameru, nazdar!